Magistrát města čelí náporu klientů, kteří chtějí vyměnit občanský průkaz a cestovní pas. Paní Ducháčová, prozraďte nám, proč se tomu tak děje právě teď v tomhle období? Tak je období sezon dovolených, takže lidi samozřejmě na poslední chvíli si přijdou podat žádost o cestovní pás nebo občanský průkaz, ale navíc probíhá desetiletá výměna občanských průkazů. Před 10 lety nabyla platnost novela zákona, která nařídila vyměnit všechny staré občanské průkazy za nové. A jak se vašemu odboru daří ten nápor vlastně zvládnout? No, je to na organizaci práce, musíme pracovnicím organizovat dovolenou, prostě říct, kdy si dovolenou můžou vzít, kdy ne, aby mohly být obsazené všechny přepážky, aby jsme opravdu odbavili co možná nejvíc klientů. Co se týká otevírací doby, tak jsou stále stejné, nebo jste i v této oblasti nějak zasahovali? Otevírací doby máme každý den, pondělí až pátek, čili úřední hodiny u nás jsou dneska každý den, pouze v pátek je do 12 hodin, protože pracovnice musí zpracovat žádosti, které nabrali i dál v zázemí papírově. Určitě naše diváky, nebo respektive postižené třeba spoluobčany, bude zajímat, zda pro ně platí jiná pravidla, nebo zda musí čekat v té dlouhé frontě. Tady jsme si vědomi, že postižený a starší lidi nejsou schopni čekat tak dlouho na úřadě, takže pro ně jsme připravili speciální nabídku, mají na vyvolávacím zařízení svoje speciální tlačítko a budou přednostně odbaveni.